Od 1. července jsou v Litoměřicích nádoby na komunální odpad o objemu 120 a 240 litrů svážené od rodinných a bytových domů jen jednou za 14 dnů na místo předchozího týdenního svozu. Sváží se každý sudý týden a poprvé tedy nebyly menší popelnice svezeny v týdnu od 3. do 7. července. Opatření podle očekávání vzbudilo u veřejnosti řadu negativních reakcí. Město k tomuto kroku ovšem přistoupilo hned z několika důvodů. Problém je ten, když to vezmu trošku obecně, že občan zaplatí svých 696 korun ročně, což je zhruba, nebo ne zhruba, ale je to 58 korun měsíčně a má zajištěný vlastně možnost odkládání odpadů a nemusí se o nic starat. Ovšem, toto bezproblémové nakládání z odpady bude trvat pouze do roku 2030, protože potom ze zákona už bude zákaz skládkování. My jsme v situaci, kdy zhruba přes 4200 tun směsného komunálního odpadu ročně vyvážíme na skládku v Úpohlavech a k tomu přes 1000 tun vlastně objemového odpadu a za 6 let vlastně už to nebudeme moct vyvážet a budeme muset řešit, co s tím. Bohužel, co se týká separovaného odpadu, to znamená plasty, kovy, papír, sklo, tak byť Litoměřičané třídí dobře, tak stále je to méně jak polovina směsného komunálního odpadu a my s tím budeme muset něco dělat. A jedním z těch i nepopulárních opatření je právě snížení vývozu těch maloobjemových popelnic tak, aby občané byli nuceni více separovat. Ceny za svoz komunálního odpadu každý rok výrazně rostou a dle názoru vedení města je snížení četnosti svozu směsného komunálního odpadu pro obyvatele lepší alternativou, než občanům navýšit poplatek za svoz odpadu, k čemuž by bez úpravy svozových termínů muselo dojít. Dalším důvodem je právě vysoký podíl nevytříděného směsného komunálního odpadu. Radnice se snaží s občany individuálně komunikovat a vysvětlovat, jakým způsobem třídit odpad tak, aby se v nádobách na směsný komunální odpad nacházel opravdu pouze odpad, který již nelze dále vytřídit. Zkušenosti ukazují, že se většinou i u lidí, kteří si na nový systém stěžují, po přetřídění obsahu jejich popelnic na další odpad vhodný ke třídění kapacita nádoby na komunální odpad sníží natolik, že je pro ně dostačující i svoz jednou za 14 dní. Pokud i přesto bude někdo prokazatelně potřebovat více nádob na směsný komunální odpad, bude úřad žádost řešit individuálně a zjišťovat, zda dotyčný opravdu naplní tolik směsného odpadu, který již nelze třídit, tedy například zbytky jídla, hygienické potřeby, pleny, popel a podobně. Snažíme se dělat nová kontejnerová stání a zřizovat vlastně velkoobjemové podzemní kontejnery, které nám tady v tom potom také pomáhají. A chtěl bych říci, že už mnoho měst vlastně přichází k tomu 14-dennímu vývozu maloobjemových nádob na komunální odpad. Z těch velkých je to například Praha, je to Jihlava, Hradec Králové, ale tady v okolí jsou to jednak malé obce, byť tam samozřejmě může zaznít protiargument, že tam je trošku jiná situace, lidi tam mají zahrady, můžou kompostovat, ale nejbližší město Lovosice to má stejně jako my. Koloběh odpadů ve městě Radnice celoročně bedlivě sleduje a snaží se mu maximálně co nejšetrnější formou přizpůsobit. Plánuje například zvětšit svou kompostárnu v Třebouticích, aby levně zužitkovala co největší objem městského bioodpadu.
Radnice se rovněž často setkává s názory občanů, že třídit odpad vlastně nemá smysl, protože vše končí na jedné hromadě. Tato přesvědčení jsou však mylná. Pokud například plastovou láhev vhodíte správně do tříděného odpadu, máte zaručeno, že každá její část bude zrecyklována a využita. Pokud ale stejnou láhev vhodíte do popelnice na směsný odpad, skončí na skládce, kde se bude rozkládat tisíce let. Na odboru životního prostředí v ulici Pekařská 2 v kanceláři číslo 472 je možné si vyzvednout zdarma sadu znovu použitelných tašek na tříděný odpad. Podmínkou je trvalý pobyt v Litoměřicích.